co vám rovnou na přivítanou přihodili morel? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? Že mi stopy už nejspíš pěkně něco bych měl. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas. Thomas Angelo, pan. Podívej se na ty domy. Velké zahrady, bílé baňkové ploty. Prostě americký sen, no ne, Tome? Může být. Nic pro tebe? To ne, pane. Mám radši, když jsem blízko dění. Těmi záhonky a verendami se nenech zmást. Žije tu víc kriminálníků, než v celém městě dohromady. Takže proto tu jsme? Svým způsobem. Morello má na výplatní listině prokurátora Watkinsa a ten se přáteli s Gilotym. Tím radním? Přesně tak. Morello vypustil, že jsme měli co dělat se smrtí toho Gilotyho kluka. A Watkins je teď nažhavený, aby svému kámošovi šel na ruku. Prý už sehnal i pár svědků ochotnej svědče. Máte jména? Ano. O to už se starají Pauli a Sam. Pro tebe mám jinou práci. Musíme splašit, co na nás Watkins má. Kde to má skovaný? V sejfu ve svoji vile. Já ale nejsem kasář. O to se neboj. Teď jedeme za Salvatorem. Přivandroval nedávno, ale otevře cokoliv. Stačí ho dostat do vily, ukázat trezor a o zbytek se postará. Co všechno tam můžu čekat? Nic, s čím by ses neporadil. Watkins bude v divadle. Dům by měl být až na pár gorel prázdný. Pracovna je v první patře a trezor je podle donašeče ve zdi. Jakmile ho Salvator otevře, pober důkazy a vypadněte. To je on, šéfe? Jo, to je náš člověk. Salvatore, tuto bene? Sì, grazie. Don Saliere. Rád tě vidím. Co dělat víš, tak mě nesklam. Si, ukapíš. Tome, kdybys narazil na Watkinse, nesmíš ho zabít. Byly by další problémy. Jasně, šéfe. Buona fortuna, ragazzi. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti. Meraviglioso. Per favore. Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano? Já italsky neumím. Eccellente. Fantastico. Znáš plán? Jo, šéf se mi zmínil. Ech, prosím. Rozumět. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme. No, no. Tohle bude dlouhá noc pro nás oba. Cristo santo! No, tak teď zase já. Dělej to, co dělám já. Nenech se chytit. Si. Musíš dávat pozor. Trezor? Si. To je moje práce. A pro kasaforte odejmout trezor. Kriste, pane. Fajn. Tak rádio. Pustíme si rádio. Eccellente.
Cristo Santissimo! Parádní výhled. A volte questo paese stupendo. Ecco, entriamo da lì. Exa, Zec, labirinto. Cože? Vedrai. Exa, Zec, labirinto. Cože? Vedrai. Aha, bludiště. Sì, un labirinto. Počkej tady, než vyřídím hlídače. A quanto pare in America hanno i labirinti. Jo, mít tak dneska v noci volno. Jo, mít tak dneska v noci volno. Jo, mít tak dneska v noci volno.
Aspoň je hezky, když už musím postávat venku. Jo, mít tak dneska v noci volno. To už jsou snad všichni. Salvatore! Kde jsi? Už je to dobrý. Tommy, já tady. Kurva zmizel. Sono qui, Tommy. To je takovej ocas. Forza, vieni con me. Tommy, ya tady. Bel tipo tosto, eh? Cože? C'è un'entrata. Otevři. Kop. Co si to za kasaře? Hledej. Dipinto. Co? Beh, Da Vinci, Caravaggio. Hai capito? V obraz? Říkáš, že za obrazem? Sì, sì. OK. Non quello. Tak hold do dalšího pokoje.
zeď. Co jste zač? Madam, madam! Pomozte nám někdo! Jděte nám z cesty a nic se vám nestane. Tady Tommy. Tak hold do dalšího pokoje. Tamhle je nějaký. Tak hold do dalšího pokoje. A, ah, bravo. Skúsa. Jasne. Tak ukáž, co umíš. Do hajzlu. Pohni, Salvatore. Psst.
Pacienza, pacienza. Pěkná práce, scusami. Ah, cura! Era collegato all'allarme. Cože? Intrappolato. To je jedno. Pojď, musíme odsud vypadnout. Vai dietro, dietro! Budou nahoře! Trezor je v pracovně. Salvatore, zpátky! Postarám se o něj. Jdu do krytu. To ne! Mám Molotova! Všem policistům ve službě. Máme tady hlášení o střelbě. Vzít auto? Konečně jsem ti rozuměl na poprvé. Forza, andiamo, ce ne. Presto, semina gli sbirri. Já vím. Ať už říkáš cokoliv, já vím! Policie? Všem vozům, pro následování je odvolené. Grazie a Dio. Je to stejný.
Kam tě mám hodit, Salvatore? Domů? Jo. Kde je doma? Šestá a Maipl? Fajn, tak jedeme. Tommy, devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro penso io alla cassaforte, hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa ed è tutta colpa tua. E impara almeno un po' d'italiano per rispetto della nostra patria. È come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirlo. Non farlo mai più, mai più. Fine, fine. Jasný. Dobrou noc. Dobrou. My killers will not take no for an answer.